Splňte přání dětem z dětských domovů a klientům sociálních zařízení. Tak zní moto tradiční akce pořádané v našem regionu, která letos přišla s dvěma novinkami. Ta první se týká obdarovaných. Jsme rozšířili vlastně možnost pro jednotlivé uchazeče nebo dárce, tak aby měli víc přáníček, o klienty domova důchodců v Ústí nad Orlicí a o klienty domova pro seniory v České Třebové. Tradičně stromečky přání obsahují nejrůznější prosby od dětí z dětských domovů v Dolní a Horní Čermné. Děti u nás v domově se na vás moc těší a vždy si napíšou nějaká přání a vím, že dárci jsou štědří a že mnohdy dítě dostane i víc, než si přálo. Přání dětí se týká druhá letošní novinka. Si můžou přát dva dárky, které jim dárce může splnit, s tím, že jeden děti určují přímo, co si přejí, například panenku, autíčko, kosmetiku a druhý vypisují vlastně jednotlivé koníčky svoje a je ponecháno na dárci, jaký dárek mu koupí. Nepouze ze samotných dárků mají v dětských domovech radost. Vzkaz, přání nebo podpora od dárce tomu dítěti, dopis, obrázek s nějakým věnováním a s nějakým prostě povzbuzujícím textem. To je pro každé dítě vždycky velice, velice milé, když dostane kartičku se vzkazem od dárce. Mezi dárci a obdarovanými vzniká někdy i dlouhodobé přátelství. Dárce má možnost i vlastně si během roku dopisovat s tím konkrétním klientem, dítětem. Kolikrát se nám stává, že víme o tom, že mu popřeju k narozeninám, ke svátku nebo i k jiné příležitosti. Letošní akce Strom splněných přání oficiálně probíhá od 1. do 13. prosince. Dárci, kteří vlastně plní dětská přání, doopravdy na to mají pouze 14 dní. A občas se nám stane, že děti si přijují dárky, které nejsou úplně tak lehce sehnatelné, takže občas s tím máme trošku problém. Pokud byste chtěli splnit nějaká přání k blížícím se vánočním svátkům, máte možnost na 6 místech v našem regionu. 3 v Ústí nad Orlicí, nákupní galerie na Štěpnici, informační centrum města a krytý plavecký bazén. A po jednom v České Třebové v budově radnice, Jablonem nad Orlicí v prodejně marketu a Dolní Dobrouči v obecním úřadě.